Vítejte na projektu Barandevu v Praze. Za mnou vidíte dokončenou první etapu, budovu Sever a Jih. A nyní se nacházíme v budově, které říkáme Západ a která ukončí řešené území našeho projektu. Budova Západ bude mít 6 podlaží, v níž se nachází 48 bytových jednotek. Práce na pozemku byly zahájeny v únoru roku 2024 a založení stavby i s výkopovými pracemi trvalo zhruba 4 měsíce. Díky skalnatému podloží nebylo možné realizovat piloty standardní cestou, ale skalní masiv se musel odbourávat speciálními stavebními stroji a kladivy. Založení objektu je potom na vrtaných železobetonových pilotách, kde nám to terén nebo geologické podmínky umožnily. Nacházíme se v budoucí pasáži, která bude unikátní dominantou celého objektu díky designovému zpracování. Aktuálně na stavbě máme kompletně dokončeno 3. nadzemní patro a probíhají práce na 4. nadzemním patře. Už z tohoto patra jsou vidět krásné výhledy na Prahu a na první etapu tohoto projektu.